Buxa a DOS Motocross 2017 vám přináší Buxa, Jet Set kavárna Elektra, hospoda pod Borovou, HT Group, realizace průmyslových staveb, MX Shop Sekerka. Krásný dobrý den vám přeji při sledování záznamu z úvodního podniku Buxa a DOS Motocrossu, tedy Mezinárodního mistrovství České republiky motokrosařů. Tuzemská motokrosová sezóna se probudila po zimním spánku v Lokti nad Ohří. Na této trati se jezdí i závody mistrovství světa. Pojďme si ji představit z pohledu kamery GoPro na přilbě jednoho ze špičkových jezdců Václava Kováře. Nacházíme se na prvním závodě mistrovství České republiky v Lokti a představíme si zdejší trať. Nacházíme se na úseku, který následuje těsně po startu. Velmi často se tady míchají pozice a dá se tady hodně vydělat i ztratit. Zde se nacházíme na takzvané loketské cestě, která je jedním z nejnebezpečnějších úseků na trati. Tento úsek je velmi náročný v tom, že člověk musí trefit tento skok přímo na dopad. Pokud je kratší, tak hrozí ošklivý pád. Stojíme na výjezdu, respektive výskoku na pitlinovou rovinku. Uvidíme, kterou variantu si jezdci zvolí. Šampionát přivítal velice početnou jezdeckou konkurenci, což těšilo i promotéra českého motokrosového mistrovství Aleše Buxu. Tak já si myslím, že to je dobře obsazené pole, že máme tady opět dobré jezdce, takže si myslím, že to je přinejmenším tak dobré, jak to bylo loni. Loket je trať, na které se jezdí i mistrovství světa. To bude ten zajímavý a správný začátek pro domácí šampionát. Tady se ukáže hned, kdo co umí. Jak se říká, Henca ukáže. Jo, určitě, no tak ta štreka je nádherná, jako tady opravdu musí každý dát to, co umí. Vy sám organizujete nejen celý šampionát, ale máte vlastní tým, v něm došlo k několika změnám. Co považujete za nejzásadnější? Tak nejzásadnější změna je ta, že jsme získali mistryni světa, několikanásobnou mistryni světa v ženách, to je ta Steffi Lajer, která je opravdu světová špička, takže to mám radost, že i mezi ženama teď budeme mít, si myslím, špičkovou jezdkyni. Loni jste měli titul v MX jedničkách díky Martinu Michkovi, v MX dvojkách díky Silvánu Žilénovi. Přijde tedy titul i v ženách? No tak zatím musíme vařit pomalu, protože ono přece jenom to je spojené taky s financema, ale určitě to zvětšíme. Novou hvězdou nejen týmu Buxa a DOS KTM, ale i celkově v šampionátu měla být trojnásobná mistryně světa Steffi Lajerová z Německa.
Chtěla bych tu samozřejmě vyhrát, jiný cíl mít nemůžu. Zdejší trať by mi mohla sedět. Chci získat co nejlepší výsledek, optimálně vítězství. Co pro vás znamená účast v českém šampionátu? Je to pro mě zajímavá zkušenost, poznám nové tratě, zazávodím si v jiné zemi, je to pro mě všechno prostě hodně zajímavé. Můžu tu nazbírat zkušenosti na zatím neznámých tratích. Tady v Lokti se jezdí i mistrovství světa, takže je přínosné si tu zatrénovat. Navíc se mi líbí, jaká tu panuje přátelská atmosféra, je to tu všechno takové milé. Do šampionátu se vrátila mistryně z roku 2015, Lucie Simonová. Tak já jsem si žádný cíle nedávala, fakt jenom prostě bych se chtěla bavit tím ježděním na pěkný upravený trati. To je můj hlavní cíl. Pěkně se závodit. A jak dlouho trvalo to rozhodování o návratu? Jo, tak to bylo se mnou komplikovaný, no. Jednou ne, jednou ne, jednou jo. Ale jako váhala jsem, no, ale pak nakonec jsem se rozhodla, že se teda do toho zase pustím, no. Diváci byli zvědaví, jak si s novou konkurencí poradí mistryně republiky Barbora Laňková. Tak určitě to bude hodně náročný, jede s náma Štefiler, což je několikanásová mistryně světa, takže na to první místo to nevidím, ale určitě od druhého po pátý místo jsme vyrovnaný, český holky tady, vrátila se Lucka Simonová, takže to bude hodně zajímavý. Dá se od zmiňované několikanásobné mistryně světa něco pochytit? Sledoval jste ji třeba v tréninku? No tak moc jsem se s ní nepotkala na trati, ale určitě jede krásně, skáče tady všechno a prostě je lepší. Nyní už se díváme na největší favoritky. Patřila k ním samozřejmě Štefi Lajerová i Lucie Simonová. U startovního žebříku lokeckého závodu se sešlo 25 odvážných žen, které se v úvodním závodě nebály popasovat s náročnou tratí, na niž se jezdí i závody mistrovství světa. Někteří muži z třídy MX2, kteří do Lokte z obavy o obtížnost trati nepřijeli, by se měli stydět. To, co předváděla několikanásobná světová šampionka Štefi Lajerová z Německa, sneslo porovnání zdravým mužským jezdeckým stylem. Není tedy divu, že tato letošní debutantka v šampionátu českým děvčatům ujela. V první jízdě se na druhou příčku postupně prokousala obhájkyně mistrovského titulu Barbora Laňková. V kvalifikaci zajela až pátý nejrychlejší čas, ale rozestupy mezi českou špičkou nebyly příliš velké. Laňková začala svůj tah na stupně vítězů někde okolo pozic svého kvalifikačního času. Postupně se ale prokousala až na druhé místo. Nějakou chvíli Laňkové vzdorovala její předchůdkyně na mistrovském trůnu Lucie Simonová, ale na ní je zatím znát roční výpadek a tak nevydržela vysoké tempo, kterým disponovala Laňková. Suverénní vítězkou se stala Štefi Lajerová, která nazbírala na své soupeřky náskok čítající 42 sekund. Závod byl pro mě dobrý, podařilo se mi nejlépe odstartovat a pak jsem si už jen kontrolovala svoji pozici. Tak určitě spokojenost, bylo to nejlíp, co jsem dneska mohla tady zajet, na Štefi zatím není a byl to super boj, jo, tak určitě spokojenost. Říkala jsem, že s Bednou budu spokojená, Bedna to je, takže super. Nejlepší tři závodnice první jízdy šampionátu se sešly na stupních vítězů. Druhá jízda byla z pohledu boje o první místo úplně stejná jako jízda první. Vzhledem k tomu, že Němka Lajerová dávala v měřeném tréninku nejlepším českým děvčatům více než 7 sekund na kolo, nebylo pochyb o tom, že vyhraje i druhou rozjížďku. Zbytek pole bojující o pozici nejlepší české závodnice byl ale hodně vyrovnaný. Ve velice dobrém světle se na jaře ukázala Kristýna Vítková, která přestoupila před touto sezónou do týmu Jiřího Čepeláka. Tato změna jakoby ji polila živou vodou a Kristýna Vítková si dojela v této rozjížďce pro druhé místo. Nechala za sebou předchozí mistryně republiky Lucii Simonovou i Barboru Laňkovou. Simonová s Laňkovou spolu bojovali jako v předchozí jízdě. Tentokrát ale s opačným výsledkem. Třetí dojela Simonová a čtvrtá Laňková. Zvítězila opět Štefi Lajerová. Druhý závod byl také dobrý, zase jsem skvěle odstartovala a pak už si jen kontrolovala pozici. Jsem ráda, že jsem se tu ukázala fanouškům v dobrém světle. Doufám, že to takovými výsledky bude pokračovat celou sezónu. Já jsem nejvíc vnímala Lucku Simonovou, protože jsme se tam pak trochu ťukli. Nakonec se mi podařilo se mi předat a udržet za sebou. A tady už je nejlepší trojice z úvodního podniku Mezinárodního mistrovství republiky. Vedoucí příčka je jasná. Boj o stříbro slibuje zajímavou podívanou. Bodová schoda na druhém, třetím a čtvrtém místě bude skvělou pozvánkou na další závody do Dalečína. A to jsme zatím jen u kategorie žen.
Posilu v podobě několikanásobné světové šampionky vítal i prezident Autoklubu České republiky Jan Šťovíček, který se přijel do Lokte podívat. Já si myslím, že je moc dobře, že je tady v českém mistráku angažovaná, že tady jede, protože ty holky vidí tu konkurenci, oni se musí popasovat s tou silnější mezinárodní konkurencí. Já bych byl rád, aby tady takových jestkyň bylo i víc a to třeba vytáhne tu úroveň našich jestkyň na tu světovou úroveň. Ve veteránech obhajoval titul Martin Žerava, měl nového konkurenta Michala Kadlečka. Bude to určitě složitější, Michal je trošku mladší o kousíček, ale to nevadí, ale co si pamatuju, tak když jsme závodili ještě mezi mladejma, když to jako řeknu, že už jsme ti veteráni, tak prostě jsme se závodili spolu plus minus na úrovni, někdy by byl on lepší, někdy já, takže si myslím, že teďka to budou fakt pěkný závody. Veteránský debitant Kadleček chtěl Žeravu hodně potrápit. Tak budu se snažit, samozřejmě v tomhle věku už to trénování není to, co to bývalo, ale Martin jde dobře, věnuje se tomu naplno, ale doufám, že mu to nedám zadarmo, budu se snažit. Martin říkal, že vaše výhoda je to, že jste mladší. Pociťujete to také? O trošku jsem mladší, nevím, jestli to je výhoda. Spíš si myslím, že bude rozhodovat ten čas strávený na té motorce v zimě a ta příprava. V kvalifikaci měl Martin Žerava nezvykle v úvozovkách až druhý nejrychlejší čas. Michal Kadleček byl ve svém nejlepším kole o 1,5 sekundy rychlejší. Přestože nebyl Martin Žerava v kvalifikaci nejrychlejším veteránem, start závodní jízdy mu vyšel nejlépe ze všech a v tlačenici v první levotočivé vracečce se nejlépe zorientoval a šel do čela. Michal Kadleček, který loni startoval v závodech Endura, jakoby si odvykl na tlačenice v první zatáčce a zpočátku jezdil na třetím místě. Brzy se však ale prokousal na druhou příčku za Martina Žeravu. Diváci se těšili, že veteránský nováček stáhne náskok loňského suveréna Žeravy a chvilku to tak i vypadalo, že bude zajímavý souboj. Ve třetím kole měl ale Michal Kadleček defekt zadní pneumatiky a tak tu nebyl souboj o zlato, ale pouze o stříbro. Na Kadlečka totiž tvrdě dotíral Rakušan Daniel Doppler. Kadleček ale stříbrnou pozici uhájil. Díky neohrožovaný Martin Žerava si mohl v poklidu dojet pro zlatý vavřínový věnec. Podařil se mi úplně perfektně start. Od startu jsem byl v zatáčce první, nasadil jsem hned v prvním kole, jsem si udělal náskok, pak jsem se snažil držet furt nějak tempo, poladil jsem si trošku stopy, našel a snažil jsem se to tempo nějak udržovat. A nevím, jak na tom byl Michal, vidím, že má defekt na zadním kole, takže nevím, jak byl po startě na tom za mnou, vůbec jsem to nějak nestihal sledovat, ale jsem rád za tu první rozdíšku. Pneumatika vašeho stroje je po dojezdu do cíle prázdná. Byly to velké nervy udržet to druhé místo? No, spíš byly nervy se udržet na té motorce, protože jsem chtěl trošičku jet, ale moc to nešlo. Tady ten povrch je prostě na prázdný, u mě to hrozně klouže, ale dojel jsem to druhé, no, hrůza, ale zaplať pánbu. I start druhé jízdy opanoval, stejně jako v první jízdě Martin Žerava. Michal Kadleček byl ale hned od úvodních fází závodu na druhém místě. Na svého staršího soka ale nestačil. A to se Martin Žerava vracel na motorku po zranění. Před sezónou podstoupil operaci křížového vazu. Nyní však ukázal, že koleno je v dobré kondici a pokračoval v tradici loňské sezóny. Stylem start cíl obě jízdy vyhrál. V této druhé si už Michal Kadleček stříbrnou příčku pohlídal bez problémů. Oba jezdci ukazují převahu nad zbytkem pole. Žeravovi se objevila neuvěřitelná rychlost a jedno kolo nadělil ve druhé jízdě i pátému v pořadí. O prvních dvou místech tedy nebylo pochyb. Do první pětky se ještě v této druhé jízdě vešli Michal Buchta, Roman Martiščák a Rakušan Georg Hammerl. V součtu obou jízd skončil celkově třetí Michal Buchta při svém debutu v Intercars Motoman týmu. No a toto už je vítězný Martin Žerava. Opět se mi naštěstí povedl start a Michal jel pěkně hned od prvního kola, od prvních zatáček za mnou, ale snažil jsem se nadsadit tempo a vlastně to, co jsem měl, kdyby celou rozdíšku první, ale říkám, buď to vydrží nebo nevydrží, nebo já to vydržím nebo nevydržím, ne. A myslím, vypadá to tak, že mám možná o něco lepší fyzičku jak Michal, ale já si myslím, že potrénuje a začne za chvilku zlobit úplně zase jinak, protože je fakt jenom začátek sezóny. No a tady už je nejlepší trojka na pódiu. Na té nejvyšší příčce nic nového. V
Dalečíně se bude jistě chtít Michal Karleček vytáhnout a pokusit se zacloumat veteránským trůnem, na kterém je pevně zatím usazený Martin Žerava. Nyní přejdeme ke třídě MX2. Obhájcem loňského prvenství byl Francouz Sylvain Jolin, jedoucí v barvách týmu Buxa Aros KTM. No, je to nová sezóna. Jsou před námi nové závody. Jsem rád, že jsem šampionem z předchozího roku. Cíl tedy musí být jasný. Chci obhájit titul v Českém mistrovství republiky. Bylo by dobré vyhrávat závody hned od začátku, ale čeká nás dlouhá sezóna a tak bude třeba stále sbírat body, které se na konci roku sečtou. Nemusí to být tedy vždy vítězství, ale chci sbírat pódiová umístění. Zkusím zaútočit na pódium a třeba to vyjde i na vítězství. Na titul bych chtěl zaútočit i loni nejlepší Čech Martin Krč. No, tak já jsem měl tvrdou zimní přípravu a myslím si, že se rozjetej celkem dobře oproti předešlým sezónám, takže já doufám, že se budu míchat mezi ty další dva cizince a snad to půjde o nějaký stupínek výš, no, letos. Martin Krč zajel v kvalifikaci třetí nejrychlejší čas. Rychlejší byl jen Francouz Jolin a Maďar Bence Svoboda. Ve třídě MX2 byl na startu první jízdy nejrychlejší Sylvain Jolin. Za Jolinem vyrazil Martin Krč a Bence Svoboda. Tito tři piloti měli o trochu větší rychlost než zbytek pole a tak se podstatně soupeřům vzdálili. Krč se chvíli držel Jolina, ale ten jel opravdu v rychlém tempu, takže Krč posléze raději zvolnil. To vycítil Svoboda a protáhl se na druhé místo. Svoboda s Jolinem jeli v těsném závěsu po celou dobu jízdy až do cílové šachovnice. Tou projeli v nezměněném pořadí. Třetí dojel Krč a čtvrtý po urputných bojích Dušan Drdaj. A tady už je vítězný Francouz Sylvain Jolin, jak míří k šachovnicovému praporku. Byl to velice dobrý závod. Podařilo se mi nejlépe odstartovat. To bylo super, pak jsem si musel držet správnou lajnu, abych nedal soupeřům šanci na předjetí. Začal se ke mně blížit Bence Svoboda. V některých kolech to byl tvrdý souboj. Jsem rád, že se mi podařilo první místo uhájit. Tak já jsem ze začátku se s ním snažil držet tempo. Myslím si, že se mi to celkem dařilo, ale hrozně mi stvrdly ruce, takže problém s rukama a doufám, že druhou jízdu to bude lepší. No, já jsem fakt těma rukama neměl jsem to pod kontrolou, takže jsem musel razantně zvolnit a ke konci mě dojížděla i Dušan Drdaj, takže já doufám, že ta druhá jízda bude lepší. Na stupních vítězů tedy jeden Francouz, jeden Maďar a jeden český zástupce. Druhá jízda měla od začátku poněkud jiné otáčky. Vítězi první jízdy Jolinovi se vůbec nepovedl start a musel se vpřed prokousávat zezadu. Naopak start vyšel dokonale Krčovi se Svobodou a Jakubem Terešákem. Ihned však šel do čela Maďar Bence Svoboda a svoji šanci nepustil. Za ním se protáhl Krč. No a takto také tito závodníci dojeli do cíle. Těžkou cestu měl zezadu Jolin, který musel z 11. místa dojíždět špičku. Takto se například Sylvain Jolin musel rvát s Jonášem Nedvědem. Stíhací jízda Jolina byla lahůdkou pro diváky. Do cíle to dotáhl na třetím místě. Jelikož se pořadí na medailových místech hodně míchalo, přišla ke slovu vyšší matematika. Celkově tedy zvítězil Svoboda před Jolinem a Krčem.
Měl jsem dobrý start, podařilo se mi získat holešot. Začínalo trochu pršet a tak byly podmínky na trati hodně tvrdé. Měl jsem trochu problém s viditelností, ale jsem rád, že se mi podařilo vyhrát druhou jízdu a díky tomu jsem se stal i celkovým vítězem prvního podniku šampionátu. Dnes jsem tedy velice šťastný ze svého startu do sezóny. Mám první pozici před dalším závodem. Děkuji velmi moc svému týmu a také fanouškům. Jak jsem říkal, v té první jízdě jsem měl velké problémy s rukama, teď v té druhé naštěstí to bylo lepší. Furt jsem s nima měl problém, ale bylo to hodně lepší. Ale s druhým místem jsem spokojený, podařil se mi start a vlastně vyvezl jsem se za Bencem, ale ten v druhé jízdě byl úplně bezkonkurenční a všem nám ujel, takže jel hodně dobře a na toho jsem neměl, ale druhé místo a velká spokojenost. Martin Krč zajel skvělé dvě jízdy. Třeba v dalším závodě ohrozí dvě zahraniční hvězdy domácího mistrovství. Tabulkové rozdíly mezi špičkou třídy MX2 nejsou příliš velké. V jedničkách přijel obhajovat mistrovský titul Martin Michek. Nenechám se snad jednoduše sezadit, budu se o to rvát a já si myslím, že dneska budou hezký závody, budou hezký boje, kluci jsou připravený, já doufám taky, že jsem připravený a já si to hodlám užít a nedarovat nikomu ani kus centimetr, ani milimetr tratě. Jak vám zatím ta zdejší trať sedí? Tak Loket je hezká trať, je to tady mistrovství světa, takže na tuto trať se nedají říct žádný moc špatný relace nebo žádný moc špatný informace. A trať je dneska taková tvrdší, klusší, ale pro všechny to je stejný, takže já si myslím, že se s tím popasujeme a říkám ještě jednou, bylo to hezký závody. Druhým mužem loňské sezóny byl Jaromír Romančík. Ten se chystá i na závody mistrovství světa. Doma by chtěl vítězit. S Martinem a s klukama to nebude jednoduchý, protože jsou rychlí, ale budeme se snažit do toho hrát všechno a uvidíme, jestli se nám to konečně podaří. Jak jste se zatím zabydlel v novém týmu? Musím říct, že jsem 100% spokojený. Jirka je opravdu blázen, jde do toho po hlavě a já se mu budu snažit prostě dělat výsledky, a aby se to nějak vrátilo. Kdy naskočíte mezi tu světovou elitu? Ono to není úplně tak jednoduché, jak jsme se mysleli, ale chtěli bychom tu evropskou část, jenomže budeme čekat, než si nám to schválí, protože tam je takových kluků a jezdců, že se tam hlásí, že oni si vlastně vybírají, takže uvidíme, jestli se nám to podaří, ale určitě ten český pojedeme a chtěli bychom tu evropskou část, ale ještě to není 100%. Českou špičku hodně trápí i loni bronzový Petr Bartoš. Ten by měl těžit ze svých bohatých zkušeností. Nemám až tolik naježděno jako jindy, ale pomalu se dostávám do firmy, myslím si, že už to není tak špatný, ale nicméně začátek sezóny je vždycky těžký, všichni jsou nabuzení. Takže začneme trošku asi zvolnit a pak to trošku asi ještě rozjedem. Po tréninku jste hodně spocený, bude to velký boj s tratí, která je tratí, na níž se jezdí i mistrovství světa? Je škoda, že ta trať je moc tvrdá, je to takový jednoduchý, nejsou koleje. Ale nicméně je to pro všechny stejný, já to tady mám rád a ty časy moc tady nerozhodujou. Padne žebřík a bude všechno jinak, takže já se těším na ty rozjížky. Loňský mistr Martin Michek byl třetí v kvalifikaci. Druhý nejrychlejší čas zajel Jaromír Romančík, jedoucí v nových barvách. No a nejrychlejším byl Václav Kovář. Tedy doklad toho, že jsme před závodem věděli, koho si vybrat na představení trati. No a tak to vypadala tlačenice po startu první jízdy prestižní třídy MX1. První jízda sezóny MX1 byla zpočátku trochu nervózní. Nově příchozí z MX2 Tomáš Šimko šel do kontaktu s Jaromírem Romančíkem a následně zastavili celý střed startovního pole. Této situaci se nejlépe vyhnul Rudolf Vešta, následovaný Martinem Michkem a Václavem Kovářem. Za nimi pak ušel vláček, ve kterém byli Finěk, Sukup a Bartoš. Všichni čekali, že Michek co nejdříve zaútočí a Veštu předjede. Martin Michek ale vodil všechny soupeře za sebou a Vešta se mu trošičku vzdálil.
Mezitím se mezi sebou přetahovali týmoví kolegové od Jiřího Jankovského, Polák Vysocky a Jaromír Romančík, který neprožíval zrovna veselý začátek šampionátu. Martin Michek nebyl v optimální zdravotní kondici, jelikož měl tréninkový výpadek kvůli zánětu šlach. Dotahovali se na něj další soupeři, jako například Václav Kovář. Naopak skvělou formu prokazoval Petr Bartoš, který si na Martina Michka vyšlápl a předjel ho. Dostal se tak na druhé místo. Do medailových pozic mohl promluvit i skvěle jedoucí Martin Finěk, ale ten prošlápl brzdu svého motocyklu a rázem bylo po nadějích na stupně vítězů. Bartoš tedy jezdil až do cíle druhý a Michek třetí. Vítězem úvodní rozjížďky sezóny třídy MX1 se stal Rudolf Vešta. Do první pětky se vešli ještě Václav Kovář a Marek Sukup. Loňský vicemistr Romančík dojel šestý. Hlavně se mi povedl start a pak jsem se snažil držet nějaký tempo a chvílema se na mě dotáhl Martin Finěk, začal chvíli tlačit, pak asi upad. A takže jsem si držel furt odstup od Martina Michka, co se mi povedlo. A ke konci se pak dotahoval Péťa Bartoš a byly to boje do posledního kola. No. Začal jsem někde kolem sedmýho, dokonce mě popředížil Vašek Kovář, šel po mně Marek Sukup, ale je to zase úplně stejný, jako to bylo loni. Prostě fyzička rozhodla, to vidějí všichni. Já jsem do toho bušil prostě do poslední chvíle, taky už se nemohl, ale když jsem na té trati, dám do toho všechno. Já jsem prostě šťastný. Já jsem ani nevnímal mechaniky, já jsem prostě viděl jezdce, chtěl jsem ho předjet, to je celý. Kluci jeli perfektně, já mám trošku dozvuk toho zánětu šlách, ale postupuje to čím dál tím líp a jsem rád za to a uvidíme druhou rozjížďku. Na stupních vítězů byl tentokrát nejvýše Rudolf Vešta. Druhá jízda už byla trochu klidnější. Start proběhl bez problému a zdravě namotivovaný Finěk se ujal vedení před Michkem. V tu chvíli opravdu nikdo nevěděl, co se bude dít. Finěk získával drobný náskok a vše vypadalo dobře. Ale mnoho sil vydal na úvodní kola, což ho trochu unavilo a začal se mu přibližovat Michek. Za nimi jezdilo už poněkud širší pole jezdců a musíme říct, že celkem vyrovnaných závodníků. V prestižní třídě MX1 poněkud housne konkurence. Připomeňme si, že se tam už nyní objevují jména dřívějších hvězd třídy MX2, jako je například Václav Kovář, Marek Sukup či třeba Tomáš Šimko. Ve startovní listině se objevilo 35 MX jedničkářů, což je na úvodní závod sezóny po poněkud delší a mrazivější zimě slušné číslo. Pády se nevyhýbaly ani zmiňovaným skvělým borcům. Hodně se zdrželi Petr Bartoš a Marek Sukup. Bartoše stálo toto zdržení až šesté místo v rozjížce. Sukup dojel dokonce do cíle této jízdy jako devátý. V celkovém pořadí v součtu obou jízd Petru Bartošovi utekli o jeden bodík stupně vítězů. Ty si naopak pojistil Martin Michek, když se ve druhé rozjížce prokousal až na první místo. Chyboval i Finěk. Jednou si to v zatáčce zašlápl a následně ještě upadl. V cíli bylo pořadí Michek, Romančík a Kovář. Celkově tedy zvítězil Michek před Veštou a Kovářem. Vicemistr republiky Romančík skončil se stejným bodovým ziskem jako Petr Bartoš, těsně o jeden bod pod celkovými stupni vítězů. Martin Michek tak v lokti navázal na své předchozí úspěšné sezóny. Vždyť českému motokrosu v prestižních MX jedničkách královal v posledních třech letech. Svůj trůn rozhodně nehodlá uvolnit bez boje. Já si myslím, že ten víkend asi to bylo nejlepší, co jsem mohl podat, a i když ta druhá rozjížďka se mi ještě nezdála furt taková, jak se cítím v pohodě a možná jsem zvolil před první jízdou zamražení ruky, to nebylo absolutně ideální a teď to bylo trošičku to bylo povolený, takže jsem se cítil na té motorce líp, ale ještě jsem se necítil 100%. Start jsem měl dobrý, byl jsem tam druhý. A do půlky rozjížďky to bylo dobrý, furt jsem držel tempo a od půlky rozjížďky jsem prostě ztratil s klukama tempo a už spíš jsem se začal trápit a snažil jsem se to dojet na jistotu do cíle, takže určitě spokojenost. Nastavení motorky jsme nechali stejný, nevím, v první jízdě jsem měl dobrý začátek, pak ke konci jsem tak nějak neměl rytmus a teď v té druhé jízdě tak jsem měl o něco lepší start ještě k tomu a
Na začátku jsem pár míst ztratil v prvním kole a pak jsem o nějaký o 10. minuty jsem měl dobrý tempo a šel jsem trochu dopředu a určitě jsem s tím spokojený, je to výtečný start do nový sezóny a chtěl bych za to poděkovat jak rodině, tak týmu HT Group Racing Team a všem mým sponzorům. A tady už jsou celkové stupně vítězů první velké ceny. Martin Michek nejvýše, ale konkurence stále více brousí zuby. Takové je tedy pořadí třídy MX1 po prvním odjetém závodě. A takové pořadí vydrží už jen necelé 3 týdny do dalšího závodu. První podnik Mezinárodního mistrovství České republiky motokrosu letošní sezóny je za námi. Naschledanou tedy 23. dubna v Galičině. Buxa a DOS Motocross 2017 vám přináší Buxa, Jet Set kavárna Elektra, Hospoda pod Borovou, HT Group, realizace průmyslových staveb, MX Shop Sekerka.